Čus a zašuvenika a dneska zašuvenika se z dalšího Van Bloku smaky. Čusí. Dneska lidi hned na začátek, čuš na to, už jsme tady se trošičku poupravili a budeme dělat zase nějaký další věci a nebojte se lidi, konečně dneska zase budeme stavět nebo ničit ten jeden kámen, jeden blok, chápem se, ale ještě na začátek, chci vystihnout jeden dost takový vtipný komentář, to je co i zároveň pro makinu. Vendali, roznožím ty vesničany, o pár dní později. Vendali, když proč jich tady tak onárzat? Makina vytlemený smajlík. Ne, že by to byla teďka realita, jo, ale teďka jsem se šla podívat na své postýrky, které jsou ještě volný. A lidi, už ani jedna není volná. Prostě je to plný, je to narvaný. Máme plný hotel. V podstatě, jo. Je to velmi špatné. No ale nevadí, jsme, dneska teda budeme teda trošičku zase jako rozšiřovat to tady. A ještě chci na začátek lidi zmínit. Napište nám do komentářů, co byste chtěli, abychom třeba v dalším díle tady na Van Bloku postavilo. Já fakt dneska neumím mluvit. To nevadí. Co byste chtěli, abych na tom Van Bloku příště třeba s makinou postavil? Napište nám tam nějaký nápady a ty nejlepší nápady, nebo ten nejlepší nápad, tak příště nějak uděláme a ukáže mi ten komentář samozřejmě ve videjku. Takže pokud chcete být ve videjku, šup, hoďte tam nějaký komentář, co chcete, aby jsme příště postavili. No jinak my se jdeme do toho dneska vrhnout. Zároveň jsme teda ještě jako nedodělali nějak extra tu zoo, ještě nám chybí samozřejmě nějaký ten vodní segment, když to tak v podstatě blbě vezmu, pokud teda samozřejmě počítáte ty želvy. A jo, dneska bychom teda měli spíš jakoby zase kopat právě a makina teďko přendává bloky, viď? Jo. Co se právě říká, co tady makina teďko dělá, no. Já samozřejmě taky budu ještě demontovat nějaký určitý věci, třeba vidíte, tady máme ještě takovýhle hezký, klícky, co jsme tady jako ještě měli po těch ostatních zvířatech a hlavně lidi. Já dneska budu stavět cobblestone generátor. Takže to dopadne. Pokud mě znáte, já vždycky dodrbu cobblestone generátor a vždycky je to obsidian, takže držte mi palce, to nedopadne dobře. Nedopadne. Takže lidi, pokud se vám bavili, klidněte like, když jdeme přes 800 like, jako vždycky, bude to skvělý. A já si musím najít svoji krásnou lávu. Maki, nevíš, kam si jí dala? Ještě si mi nikam nedávala. Jo, tady mám jí. Někde tady, ano, přesně tady. Mám jí. Já jsem si právě říkal, jestli náhodou si už si s ní třeba ne, někde ne, tady ne, ne, ne. Jí někam nepřehazovala. A ještě koukám, jestli tady není někde nějaký krumpáč, protože žádný u sebe teďko nemám. Nepřehazovala si nějaký? Ne, žádný krumpáč ještě nemám. Skvělý. Tak v tom případě já si budu muset zase udělat krumpáč, takže. Jo, počkej, jen tady kamenej. Je vidět, že si tady nějakou už... Co? Čestku tady už za to zaobral. Ne, to byly moje věci možná. To se říkal. Dobře, no nicméně, mám takovej dojem, že jsem se teda... Radši jsem se zase na to koukal. Tady by měla být voda, která poteče dolů. Tady by měla být láva. A tady by se měl spawnovat ten cobblestone. Jestli se to neuděláš správně, tak jsme... Jo, takže hele, tady dám krásný cobble, jo, aby se to teďko vodem dalo. Tady dáme lávu a potřebuju vodu. Takže vodu máme tady, takže šup, díky za vodu. Vodu dáme sem, ta poteče krásně teďko dolů a voila. Máš to špatně? Škoda. Je to v pohodě, taky to napětí, víš, tam bylo. Jo. Cítila jsem ho taky. No, prostě, sakra, teď se to podělá, už jsem to úplně totálně čekal. No ale dobrý, máme cobblestone generátor, takže je to taková jenom jakože, jak to říct, předdělávka, v podstatě, když to tak vezmu, protože je to to nejjednodušší, co jsme v tuto chvíli zatím mohli mít. Jinak já bych ale do budoucna, jakož máme té lávy hodně, tak bychom si mohli třeba vytvořit nějaký vylepšený cobblestone generátor, k čemu vlastně jinému vlastně lávu potřebujeme, byť? Asi k ničemu. No. Já nevím, ty jsi furt chtěl cobblestone generátor. No tak, aby jsme měli ještě tak nějaký jako bloky, viď? Proto jsem to chtěl. No jasný. No, takže pokud se nám to podaří, tak bychom třeba ještě na... Zase prší. Tak bychom třeba mohli kouknout potom jako ještě nějaký další jakože věci. Jinak, Maki, nemáš i sekerku? Ne. O co, že jí má a nechce jí dát? Jo. Já to věděl prostě. Ne, já si totiž dělala úplně novou a fakt jí dávat nebudu. Chápu tě. Já si udělám tyčky, já si udělám sekerku svoji, teda jako abys neřekla. No, já si myslím. A počkej, kde je zase krafťák? Kam se dali krafťák? Jo, počkej, mě tady, já jsem se úplně na ní koukal, to nevadí. Dneska jsem nějaký mimo. Dneska? Jo, jenom dneska říkám, ano, jenom dneska. Dobře, myslím si to dál. Bože můj, no nevám. A jinak, kolik jsi už vykopala bloků? Já žádný, já tady zatím přendávám čestky. Tak zatím nemusíš, já můžeš zatím kopat. Ale víš, že ty, když to neudělám já, tak to bude úplně na houby. No to je pravda. Já tady udělám velký bordel v tom. No, právě. Jako... Jo, a já mám jako blíz do
dovnitř, nebo to budu kupat? Můžeš dovnitř, anebo to máš tam takovou tu děuru, no. No, teď už přes ní dělám, ale já si musím dělat ještě branku. Lopatku. A branku. Lopatka tam je, jedna, jsem se koukal, ale branka by se docela hodila. Dobře. To jsem tam neudělal. No, to já jich mám zapomněl. Celkem dost. Dobře, tak to je vlastně pravda, vlastně z těch dvířek, tady, co jsme tady všechno takhle ničili, tak máme toho všeho hrozně moc, no. Díky bohu, no. Jo, proto jsem to už přemístila. Boha. A jako zase na jednu stranu musím říct, že mi to teďko tady daleko víc líbí, že nemáme všechno nahňahňaný prostě na jednom velkým bloku, ale že máme prostě teďko oddělenou část, kde máme tamhle zoo, Maki a Wendy, jo, tady máme prostě vesničku obří s villagerama, možná lidi budeme zase dneska rozmnožovat, protože... Nebudem rozmnožovat, už nemám kam je dávat, takže ale to jedině chci... rozšířit a pak teprve budem rozmnožovat. Rozmnožovat. Ale oni se rozmnožujou sami. Jo, dobře. No a tak... jak si myslíš, že tam vznikly ty villagerové? Tak já myslím, že to bylo ještě z těch chlebů, co jsem tam naházel. Ne. Přece jednou jsem tam naházel fakt jako hodně chlebů. Co se spavo? Kočka. Další čižinky. Jinak by the way spavnul se nám tady ten villager, ten traveler merchant, takže docela je fajn. A jako divím se, že proč se tady tak jen tak jako z ničeho nic jako spavnul, nechápu. Možná jako nějaká jako náhodička nebo jako co? Nevím, ale chceš polívku? Proč polívku? Získala jsem polívku. Dobře. Já zatím jako ty věci, které jsem teďka vykopala, tak je budu zatím dávat úplně kamkoliv. A až pak jednou to rozšířím teda všechno. Aha. A na to prostě teďka jako dlabu. Dobře, chápu. Ale jdu kopat dál. Dobře, kopej dál. Já to tady teďko jaký ještě předělám, jenom taky, abyste jen viděli. Takhle jsme si teda udělali takovouhle jako, to, jak to vlastně vysvětlit. No prostě takovouhle klec, aby jsme prostě měli, protože přece jenom, když to vybouchne, tak všechno kolem toho začne hořet. Taky jsme tam právě dali ten kobl, aby to nezačalo hned všechno hořet, aby když tak schořela jenom ta klec, že jo, co si budem. Takže doufejme, že to bude fungovat, až teď budeme mít zase monster party, co si budem. Myslíš tahle tam? Jako vážně? Jak si srandu? Nemohla jsi mi to říct dřív, že bude monster party? Pohodě, oni se mě už opíchali, když to tak řeknu, a už nejsou zlí. Hele, zrovna minulé, já je zabijím, jo? Ne. No proč ne? A když jsou všechny už dobrý. Ne, když jsou zlí, já mám furt červený oči. No tak musí do tebe praštit. Ale nejdou po mně, to je divný. No, vidíš. A tak je tady necháme, dobře, ať si dělají, co chtějí. Jinak my tady žádné raketky nemáme, co? Až tam vzadu, jako v tom skleníku. Aha. Tak nevadí, no. Nicméně to mi lidi říkali, že prej, no, psali, že prej, když nás opíchají, tak evidentně umřou. No, vidíš, tak já jim tady už dělám hezký travičky. Tak jim dělají travičku. Jako je to vtipný, teda jako, že teda evidentně asi neumřou, nebo já nevím, lidi. Já se v těch včelkách prostě nevyznám. Já jsem prostě hrozná lama na včely. To i Makina se v nich vyzná víc, když teda hrávávala, jsme vždycky nějaký modpeky, že jo. Ale tak to byly jiný včely, tohle jsou taky jiný včely, že jo. Tam ty mě bavily, protože jsem z nich dostávala něco dobrýho. No jasně, jo. Ale byl ten mod Forestry, pokud se nemýlím. No jasně, dřív to byly. Co jsem měla oblíbený, tak byly slepice. Aha. A pak to byly včely. Dobře. Protože to je něčím zajímavý, že jo. A není to prostě jenom zvíře. Jenom zvíře. Stala jsem jabko. Jabko. Aspoň nějaký jabko. Tak aspoň se můžeš napapat hezky. Přesně tak. Ty doufám, že dáváš pryč teda všechny ostatní bloky. Ano, a zase prší. Takže zase dávám, že weather off. A co máš furt proti tomu dešti? Já nevím, mě to prostě vadí. Já to hrozně moc zvuku a prostě nevím, nemám rád déšť. Lidi napište do komentářů, jestli máte rádi déšť v Minecraftu nebo ne. Mě to fakt zajímalo, kolik z vás napíše, že ano a kolik z vás, že ne. Protože já vím, že hodně lidí vždycky nadává na to, že jim vždycky laguje Minecraft, jo. No jasný, tak ale jako to se nedívám, no. Jako v dnešní době už asi ne, jo, předpokládám, ale vím, že i jako když jsem začínal s Minecraftem, já tak mi to taky lagovalo Minecraft. Tak, počítač, chápem se. No, Maki, pojďme spinkat. Co to máš? Čali. Už zase? No tak je tam, ne, jdem prostě schrápat. Moje červená postel. Tada. Jaj. Počkej, bo fakt, že už je OK? A vždyť si z toho všiml ty ne, minule. Umřela. No umřela. Jasný, tak ať umře, mi to je jedno. Ne. Chudinka včelička. A neříkám, že chudinka není. A tak dobře, no. Je. OK, je to tady lidi. Cože? Ano, to teprve přijde, víš. Jak jakože přijde? Dobrý, už tady jde ten. No, aspoň nás zachraňuje teda, jako. A vidíš, ale do nás se pustili včely. No, vidíš to. Zajímavý, ale pozor ty fantomové, jo. I když možná je dobrý, že máme noc, ta noc, že není noc teda, co jsem chtěl říct. Protože kdyby byla noc, tak ty fantomové by neumírali. No jasný. Ale proč je to Monster Guard? Jakože, já nevím, že dělají ochranu tomu fantomovi? Nevím. Nebo je taky Monster Guard, tak kdo bude ten finální boss? Nevím. Taky trošku jako nevím, tak počkej, já tam, jo, tak kvarcem to Makina zadělává, dobře. S čímkoliv, co mám po ruce. Haha, pojď za mnou, on nejde za mnou. Furt
Vidíte, jak nevím, ale aspoň uhoří, takže díky bohu za to, no. No pojď, no pojď. Umři. Tak ne. Tak musíme chvilku počkat, než on teda přiletí k nám. Pojď ke mně, fantome. Ten zmetek, on prostě ke mně nechce jít. Kde je? Nahoře přede mnou furt. Víš, já říkal jsem spadl do vody, mám i do lávy, jo. No víš, tak ty se hezky o to postarej. Mám to! No vidíš, šikulka. Takže... Já zatím teda tady budu kopat. Mám z něho tu fantomovou membránu. Jinak, jo, tady bychom to možná mohli taky zadělat, že to zadělám, ať to máš spravený. A i hořejšek bych ti pak měl zadělat. Tak počkej, já ti ho taky už tě upravím, ať to máš upravený, jo? No, tak hořejšek mi je už bůřt. No tak jako, aby to třeba když tak náhodou, tak zase jako všechno nevyletělo, viď? No jasný, chápu. Takže hezky, stačí takhle, si myslím, a ideál. A máme to zase hezky opravený. No vidíte, prostě kdybychom to dneska neudělali, tak hned by tady začalo všechno hořet, protože my jsme tady měli dřeva hrozně moc. To by nedopadlo dobře. Ale tak my jsme tam měli hodně i blízko u sebe, protože co si budeme, jsme celkem takový... Jo, ten music block. Jsme celkem takový ty líní, co prostě... No. Nestavej moc do té šířky. Jo, to je pravda. Já má přemýšlím furt nad tím, že bych nakonec ten cobblestoneový generátor udělal úplně totálně jinak. Že bych tam fakt dal tu jednu tu lávu navíc. Takže chceš mít ten... Větší. Obsidian? Ne, to ne. Žádný obsidian. Já fakt jako udělám speciální cobblestoneový generátor, Maki. Takže obsidian. Ale ne, já nechci dělat obsidianový generátor, to ne. No, já tě chápu, ale bude obsidian. Ale ne, věř mi. No, radši ne. Ne. Počkej, kočko, ty byl obsidian. Já už tě říct, že běž pryč obsidiane, jsem chtěl říct. On je to ocelot, že jo? Jo, jo. Hele, já vím, že si pamatuju, že když jsem vždycky hrával Skyblock, že jsem dělal takovej speciální cobblestoneový generátor. Že jsi z toho měl ten obsidian. Ne! Mula? Jo. Hustý. Ale já už si totálně vůbec nepamatuju, jak to reálně jako bylo. No já se nedivím, protože jsi udělal... Cože jsem udělal? No, ten obsidian. Ne, to jsem neudělal. Hele, tady pojď se radši starat o tu mulu. Na. Počkej, ne, já už vím. Starej se o mulu. Nebudu se starat o mulu. Postarej se o mulu. Ne. Jo. A proč já? No už jsem jí tady, už jsem ti tam dala lano, vidíš? A kam ti mám odnést? No kam chceš. Ty dobře. Máš rád zvířátka. Pojď holka, jdeme. Makina tě nechce, tak se zas ten podělanej dešť. On ti ten dešť něco udělal? Jo. Co? Všechno. Jo tak. Pojď mulo, dělej, pojď dovnitř. To mi tam taky někdo myslím, že psal, že prej nemůže projít těma dvířkama. No proto jí tady, máš tady další dvě, když tak. Jako vážně? Jo, pojď jedna, holčičko. Jsi jak srandu, ne? Pojď sem. Počkej, možná ji vezmeme tady přes tohleto, to by možná mohlo fungovat. Jo, pojď. Dobrý, je tady mula, tak skvěl. Pojď sem. Mulu mám, díky, a to teda pro ty další, no. Běž pryč, ona nechce vyjít. Jo, pojď. Tak co tady děláš? Jedna. Máme tam dvě, nevím, jestli jich potřebujeme tolik. Já bych je jako nebrala, že jo, ale oni se tady prostě spawnuli. Jasně, takže to je na mě, jo. Jinak by the way, lidi, ty dvě mushroom krávy už máme dvě, jo. By the way, to je hustý. Jinak prý nám psali, že jsou strašně vzácný. No, vidíš. Tak to je docela jako hustý, že máme už dvě. To trošičku jako fakt nechápu, jako jak jsme to zvládli. Nevím. Ale tak jako jsem rád, že jo, kdo by nebyl. Dobrý, ještě jeden koník? Já jo. Nebo jeden oslík? Nebo vlastně on to je oslokůň. Jo. Kdo to je zas? No, pozor, zabíjo. Já myslím, že jsme udělali tu střechu. Jak jsem udělal? A ona tam je děura, víš. Takže si vlastně neudělal. Ale byla taková jako na půl, no. No, takže vlastně jsi to neudělal pořádně, opět. Ale ne, já jsem se snažil, prostě jenom prostě jsem to udělal. Prostě Juzru jsi tam zase nechal, že já jo? Já jsem to udělal jinak, než jsem vlastně chtěl. Jo, takže to bude něco jako s tím cobblestonem, tím generátorem. Generátor je to nejlepší, co tady v té hře dneska udělám. Jo, takže z toho bude obsidian. Ty fantome, už. A teďka strašně dostávám jako abnormální počet kvarců. Zajímavý. Musíš se nechat, že ten fantom dělá fakt divný zvuky. No právě. Já ty zvuky furt neustále slyším jako třeba někde jinde, než jako by měly by normálně být, víš. Ale třeba nějaký, když na něj budu koukat, tak po mě půjde. Jo, koukej na něj. Tím ho určitě zastrašíš. No fakt, že mi to tak přijde, ale. On to je vlastně jako ten Ale mi to tak fakt přijde, hele. Můžeš jít do hájet i ocelote furt. Dej furt kouká na mě. Dobře, takže jakže jsem to teda dělal? On fakt teďko zase šel do mě, protože jsem se na něj nekoukal. Teď jsem se na něj kouknul a zase odešel. To jsou lidi takový ty problémy mě a fantoma, jo. Prostě nevšímejte, to je v pohodě. Jinak mám tady name tag. O, super, takže bychom mohli udělat z osla Maki. Ne, můžeš si pojmenovat nějaký villager, aby si měl ženskou.
konečně první. Lidi, uděláme to jednoduše. Napište do komentářů jméno, nějaký ženský jméno, který může být úplně totálně hrozně divný, jo, ale napište nějaký ženský jméno do komentářů a jednoho z vás vybereme a to jméno dáme jednomu villagerovi a bude to jedna jediná ženská, co tady máme, jo. To bude ještě hodně zajímavý. Hej, co furt tady mají s těma kočkama? Nevím. Hej, teďka jich tady mám ještě víc, než jsme měli. No, dobře. Maky, nemáš nějaký kobl ještě? Ne. Já tam budu dávat asi korály, protože já už nemám žádný bloky. Můžeš mi dávat ten kvarc, tam dávám do první čestky. Jasně, jo. To by šlo. Co to zase je? Nic zajímavého, prosím tě. No, slimeové zas. Já jsem si teďko uvědomil před chvilkou, že já to vlastně celou dobu stavím úplně blbě. Je, takže obsidián. No, kdybych to udělal, tak by asi byl. Jo, že mě to překvapuje. Maky, no. To už je hrozný. Ach bože, ok, hele, tady musím dát vodu, to vím, to si pamatuju. Vlastně já na to potřebuji jenom jednu lávu, jestli se jaký dokonce vzpomněl, jo. Takže obsidian? Ne, žádný obsidian nebude. Tady dám druhou vodu a tady bych měl právě do prostředka dát lávu, co si tak dobře pamatuju. Mám armory na koně. O, super. A když to tak vezmu, toto vykopu. A když jo, počkej, ne. Obsidian? Počkej, sakra, zase ten dešť podělaný, takže super, ale mám taky blbý den teďko, no, počkej. Obsidian? No, to není moc dobrý, Maky, no, ty si z toho dělej srandu. Ty si z toho nedělej. Všichni víme, jak to jako skončí, že jo? Nedělej si z toho teď legraci. Počkej, takhle, sakra voda, takhle, no, toto není moc dobrý, počkej, jak to teď mám, dobře, toto vykopu. Lidi, to je panika, vám řeknu reálně, to je panika. Obsidian? Obsidianová panika. Ale dělá to cobblestone, ale dělá ho divně. Ne podle mých představ. Proč to furt tady dělá ten takhle tu dělou, vidíte to? To tady nemá být celou dobu. Aha, tam dole. Aha, já jsem to na totiž. Jsem to tady postavil úplně totálně jinak. A? Řekla bych, že máme další nejtek, takže můžeme mít dvě ženy a budeme mít asi očividně novou kapitolu. Oh. A máme další sedlo a máme koláč. Maky, funguje to! Cobblestone? Jo, koukej, hele. Ale my chceme obsidian. Ne, nechcem obsidian. My chceme obsidian. Hele, tak stačí, když takhle seš a jenom no. Jeden, druhej, hele, jeden, jsi něco udělal dobře. Druhej. A no, máš prostě futit neustále ten kobl, který ti spadne do té vody, tak vždycky k tobě připluje. Hele, ty jsi někdy něco udělal pořádně. Ty jsi fakt... A dobře. To je lichotka. No, takže velká. Mám udělat novou zónu, nebo novou kapitolu, nebo nový, nevím co si. Počkej, cože, o čem mluvíš? No, prostě můžu asi už udělat novou tu... Jo, počkej, aha, ty chceš už jako novou, jako... No, už mám srdíčka. Nová etapa. Hele, ne, lidi, uděláme to jednoduše, možná bude kratší díl, už jen kvůli tomu, že dnešní díl bych pojmenoval projekt Cobblestone, nebo spíš Obsidian Generator. No, lepší. Ano, takže doufám, že se vám velice líbilo, pokud dáte like a příště budeme pokračovat dál asi v nový etapě, anebo budeme stavět něco podle toho, co jste psali teda vy v komentářích. Takže asi tak. Uvidíme se příště a zatím. Čus. Čus.